tyto světle žluto zelené trávy patří k našim hojným zástupcům, především v pozorských oblastech, ale vysazují se téměř všude do lučních porostů. Už z dálky relativně snadno a jednoduše identifikovatelná tráva, charakteristická klásky osinatými, světlými, světlozelenými až žluto-šedými, žlutými, jemnými, z dálky patrnými, především až to za ten týden pořádně pokvete, tak je to Trisetum flavescens, jedna z našich nejhojnějších travin.